Počkej, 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 jak často? Dvakrát? Kolikže těch cviků? Tři? Dobře, taková ptákovina, ne? Myšuk nějaký. Takže nazdar děcka, vítám vás u dalšího videa na mém kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že cvičení není žádná věda a že vypadá dobře můžete, i když budete makat třeba takhle v klidu doma. No a protože spousta z vás má opravdu hodně málo času, pojďme si ukázat, jak můžete budovat vaše svaly, i když budete cvičit třeba jenom dvakrát týdně. No, zajímavý, co? Jdeme makat! No jasně, co si budeme nalhávat, ten čas prostě to je jeden z těch největších zabijáků toho našeho cvičení a toho, aby jsme se nějakým způsobem dokázali dostat do formy, protože prostě chodíme do práce, musíme se starat o děti, musíme se starat o psy, musíme se starat, já nevím, o naše kaktusy, já nevím, co všechno máte na starosti, ale potom nám nezbývá dostatek času na to, aby jsme mohli kvalitně, intenzivně cvičit. Každopádně, pokud dodržíme nějaký základní pravidla a zákonitosti toho našeho tréninku, máme možnost budovat i naše svaly, i pokud budeme cvičit, ale aspoň dvakrát týdně. Je to takový minimum, ale dá se prostě si něco vykouzlit. No a jedno z těch dalších klíčových pravidel, pokud cvičíte jenom takhle dvakrát týdně, je to, že vy zákonitě v tom každém tréninku musíte nutně odcvičit úplně celé tělo. Takže si v tom dnešním videu pojďme ukázat tři základní cviky, díky kterým tady tu jednoduchou, ale klíčovou podmínku splníme. Rozehřejte se a jdeme na to! No a ten první cvik, který tady máme, nemůže být nic jiného než výpady. Výpady je totiž cvik, kterým budeme působit úplně na celou spodní polovinu našeho těla a dokonce i na střed těla, protože výpady nejenom, že působí na veškerý svalstvo našich nohou, ať už je to ta zadní strana, to znamená ty hamstringy, ať už je to ta přední strana, jako jsou ty kvadricepsy, nebo ať už je to ten lejtkový sval, tak to působí pochopitelně i na ten střed těla, protože vy tam musíte držet pevně ty činky, musíte být vzpřímený, musíte mít zatnutý to břišní svalstvo, musíte mít rovný ty záda. No a pochopitelně kvůli tomu, že to je vždycky vyosený to vaše tělo, to znamená, že vždycky jdete dopředu jenom jednou nohou, tak pochopitelně musíte aktivovat i ten hluboký stabilizační systém, který bude vyrovnávat tu nestabilitu celého vašeho těla a kterým budete právě aktivovat i tady ty hluboký stabilizační svaly, což se u jiných cviků úplně moc neděje. Vždycky je vhodný, pokud ten cvik je nějakým způsobem vyosený takhle a to vaše tělo musí aktivovat právě ty hluboký svaly. Výpady jsou geniální v tom, že vy si tam můžete zvolit způsob toho provedení. Pokud budete dělat ten krok delší, budete se víc zaměřovat na tu zadní stranu vašich stehen, to znamená na hamstringy a hýždový svalstvo. Pokud uděláte ten krok kratší, budete se víc zaměřovat na ten kvadriceps, takže vždycky bude záležet na tom, jakou tu část té vaší nohy třeba máte slabší. Zároveň, pokud budete víc napřímený, budete víc působit na ten kvadriceps a pokud se naopak víc předkloníte, budete víc působit na ten hamstring nebo hýždový svalstvo. Pokud budete mít v ruce ty činky, tak pochopitelně budete působit i třeba na vaše zádový svalstvo, na trapézy, nebo třeba i na ramena a pochopitelně budete posilovat ten váš úchop. Prostě výpady se budou zaměřovat na celou spodní polovinu vašeho těla a k tomu ještě navíc na něco málo z toho vršku, včetně středu těla. Geniální cvik, který rozhodně nevynechávejte. Vy tenhle ten cvik samozřejmě můžete dělat v několika variantách. Buď můžete dělat jednodušší variantu, třeba bez závaží, anebo taky můžete dělat těžší variantu, kdy to už opravdu bude těžší. Každopádně, ať to zvolíte jakýmkoliv způsobem, vždycky se zaměřujte na to, abyste měli rovný záda, nějak je nekulatili a pěkně si to užili. Druhý cvik, který byste určitě měli zařadit do tréninku celého vašeho těla, protože je velice komplexní a zabírá opravdu spoustu svalových partí zároveň, jsou pochopitelně kliky. Kliky jsou naprosto geniální v tom, že oni primárně působí na vaše prsní svalstvo, vedle toho ale zároveň posilují vaše ramena, tricepsy, posilují ale samozřejmě střed těla, protože vy se musíte snažit držet rovný ty záda, hlavu mít v prodloužení páteře, zadek spíš zvedat vejš, takže to je taková alternativa nebo taková varianta planku, který působí pochopitelně na střed těla a vaše břišní svalstvo. A zároveň tím, že tam máte narovnaný ty nohy, tak pochopitelně to působí i na vaše stehenní svaly, to znamená na hamstringy, částečně na kvadricepsy a hýždový svaly. Kliky působí na střed těla, je to velice komplexní cvik, který se hodně doporučuje a je to v podstatě jeden
jeden z nejefektivnějších cviků, který takhle doma v těch domácích podmínkách můžete dělat, který byste rozhodně neměli vynechávat. To základní provedení je takový, že byste ty lokty měli mít ideálně v 45 stupních od vašeho těla, a to z toho důvodu, aby ramena byly v přirozené pozici. Zároveň byste se v té horní pozici měli snažit lopatky roztahovat od sebe a zatínat to prsní svalstvo, abyste tam právě to prsní svalstvo co nejvíc aktivovali. Samozřejmě celou dobu mít zatnuté to břišní svalstvo a zadek zvedat spíš vejš a dávat si pozor, abyste se neprohybali v té páteři. Pokud máte jednoruční činky, můžete si ten úchop nastavit právě na ty jednoruční činky, kde to pro vás bude trošku příjemnější, bude to trošku šetrnější třeba pro vaše zápěstí a může se vám tady ta varianta i hodit z toho důvodu, že dokážete ten váš hrudník dostat trošku níž a trošku víc, tím pádem roztáhnout vaše prsní svalstvo. Výhodou těch kliků je samozřejmě zase to, že můžete vymyslet úplně tisíce obtížností a variant, jakým způsobem si můžete ten vršek těla odpálit. Každopádně, pokud jsou ty kliky na vás těžký, ať už ze zdravotních důvodů, nebo třeba kvůli tomu, že jste trošku těžší, tak to můžete nahradit třeba jednorušníma činkama. No a to můžou být třeba takovýhle jednoduchý tlaky s jednorušníma činkama, který můžete dělat úplně stejně i třeba s posilovací gumou, pokud ji doma najdete, a díky kterým vám ty kozy zesílej natolik, abyste dokázali dělat třeba i ty kliky s vlastní váhou. No a protože jsme těma předchozíma dvouma cvikama zapojili už celou spodní polovinu našeho těla a zapojili jsme i spoustu svalových partí z té horní poloviny toho našeho těla, tak už nám toho moc nezbývá a proto zařadíme jeden tahový cvik a to budou tady ty přítahy těch jednorušních činek nad hmatem. Tady ten cvik bude působit primárně na naše zádový svalstvo, bude to působit na náš široký sval zádovej, ale kvůli tomu úchopu tím nadhmatem se to bude částečně zaměřovat i na tu horní část těch našich zad, na trapézový svaly, zadní delty nebo třeba ten velký sval oblej. Zvolil jsem tady ten úchop tím nadhmatem a je vhodnější do toho tréninku celého těla i z toho důvodu, že se tam tolik nezapojuje ten biceps. On se tam samozřejmě nějak nevyruší, takže i ten biceps tady u toho cviku bude působit a budete ho tím posilovat, ale nebude tam tolik zabírat jako třeba u toho úchopu tím podhmatem, kdy ten biceps pracuje o něco víc. Přece jenom dáme tady o to, aby jsme zacílili na ty větší svalové partie, jako jsou ty zára, a proto ten úchop tím nadhmatem je o něco vhodnější. Zaměřte se na to, abyste měli rovný ty záda, abyste se tam nějak nekulatili. Pomůže vám v tomto, pokud se mírně pokrčíte v těch kolenou a zadek vystrčíte trošku za sebe. Působí to trošku a vypadá to trošku debilně, ale no, je to kvalitní provedení a ten cvik je velice efektivní. Pokud vás třeba bolej ty spodní záda a nevydržíte tam v tom předklonu, můžete to klidně dělat takhle jednoruč, kdy se tou jednou rukou opřete, abyste se zafixovali v tom předklonu a tomu spodku těch zad můžete výrazně ulehčit. Potom to takhle budete dělat jednoduše jednoruč, akorát si dávejte pozor na to, abyste neměli zbytečně dlouhý pauzy. To znamená, udělejte jednu ruku, potom bez pauzy hnedka druhou ruku, potom teprve krátkou pauzu. No a je to, takže tady jste viděli tři ty základní cviky, velice komplexní, který zabírají úplně celé tělo, pokud je takhle odcvičíte v každém tom tréninku a díky kterým máte šanci si ty vaše svaly konečně začít budovat i takhle s minimem vašeho času. No ale jak je poskládat do nějakých sérií nebo jak to vlastně ten trénink provádět? No a tam je potom potřeba splnit několik dalších podmínek, které potom jsou velice individuální a budou dost záležet na vaší vůli a na vašich schopnostech. Protože jedna z klíčových věcí, abyste donutili ty svaly k růstu, je to, abyste ty vaše svaly dohnali na hranici jejich limitů, kdy už prostě nemůžou a jenom díky tomu je donutíte k tomu, že do toho dalšího tréninku na sebe naplácají nějaký objem, aby prostě ten další trénink zvládli. No a tohle z toho můžete dokázat jedině tím, že budete cvičit ty série a ty jednotlivé cviky do vyčerpání. Samozřejmě tohle to neplatí, pokud jste začátečníci a jste v nějakém zpevňovacím období, kdy třeba ten trénink do toho vyčerpání by vám mohl způsobit nějaký zranění nebo zdravotní komplikace.
Ale pokud už jste pokročilí cvičenci a máte za sebou nějaký třeba měsíční zpevňovací období, kdy jste dostali do nějaký to vaše tělo do nějaký formy, kdy už je schopný nějak fungovat a být v nějakým pravidelným cvičebním režimu, tak určitě zařaďte ty série do toho vyčerpání. Jenom díky tomu dokážete ty svaly dohnat na hranici jejich limitů a donutíte je k tomu růstu. Absolutně neplatí nějaký počítání, že musím udělat 8 nebo 10 nebo blablabla, já nevím, kde si, co si. Uvědomte si, že tady cvičíte opravdu s lehkýma závažíma, s minimem vybavení a ty cviky, většina těch cviků je poměrně lehká. To znamená, vy doženete ty svaly do toho vyčerpání díky tomu, že budete mezi těma jednotlivýma sériema dělat krátký pauzy. Protože pokud si to vyzkoušíte, tak uvidíte, že třeba u těch výparů, no možná u těch výparů ne, protože ty nohy máte většinou slabý, protože necvičíte moc, tak uděláte v těch prvních sériích opravdu klidně milion opakování. Pokud byste si dali ale minutovou pauzu, uděláte i v druhé sérii milion opakování. A to tady samozřejmě nechceme. Protože pochopitelně pro ten náš svalový objem nebo na ty svalový vlákna, aby jsme je kvalitně stimulovali, je vhodný mít nějaký adekvátní počet opakování, kdy ten sval doženeme do vyčerpání. Bere se to třeba od nějakých 6 do nějakých 12, u někoho 15, záleží na tom, jaká je to svalová partie, jestli velká nebo malá a podobně. Je to poměrně dost individuální, ale dělat jich tam 30, to je přece jenom už trošku na tu vytrvalost a není to úplně na ten svalový objem. Něco jiného je to zase u žen, který reagují na to zatížení trošku jiným způsobem a ten vyšší počet opakování tam vůbec nevadí. Ale vy pokud si zvolíte krátkou pauzu, ne minutovou, ani dvouminutovou, ale třeba jenom půlminutovou nebo 20 vteřin, tak vám garantuju, že v té druhé, třetí nebo dokonce té čtvrté sérii rozhodně milion opakování neudláte a budete rádi, že budete končit třeba na těch 6, 8, 10 podle toho, jaký to bude ten cvik a to už potom je na ten svalový objem naprosto ideální. To, kolik těch sérií nebo kolik těch cviků byste v tom tréninku toho celého těla měli zvolit, je individuální z toho důvodu, že bude záležet čistě jenom na vás, jakou máte vůli a jak dokážete ten sval do toho vyčerpání dohnat. Každopádně většinou ten sval reaguje líp na to, když udělá těch sérií víc, třeba 4 minimálně plus jednu zahřívací a zvolíte si k tomu třeba ještě nějaký další doplňkový cviky, který se zaměří na tu stejnou svalovou partii, takže k těm výpadům můžete dát třeba ještě dřepy s nohama u sebe. Prostě udělejte si ten trénink tak, abyste dokázali ten sval dohnat do vyčerpání. Pokud vám na to bude stačit jeden cvik, můžete klidně odcvičit úplně celé tělo jednoduchýma 12 sériema. 3 cviky po 4 sériích, to jsou té 12 sérií dohromady. Dokonce ten trénink může zabrat nějakých 12, 15, maximálně třeba 20 minut, pokud to dokážete ten sval do toho vyčerpání dohnat. Tohle to bude vždycky záležet jenom na vás a na té vaší vůli. Pokud už máte pocit, že nemůžete, většinou ještě můžete, udělejte aspoň ještě 3 částeční opakování a uvidíte teprve, jak to vyčerpání funguje. Rozhodně se zaměřujte na to, aby druhý den jste ty svaly cítili, aby vás to bolelo, abyste měli jistotu a záruku, že jste opravdu ten sval dohnali na hranici jeho limitů. On potom prostě poroste, no. Pokud byste si s tím přece jenom nevěděli rady a nevěděli, jak si rady s tím, jak si ten trénink třeba poskládat, nebo i třeba jak zvolit stravování pro to, aby vám ty svaly maximálně rostly, určitě naklikejte svalidoma.cz, kde na mě najdete kontakt, nebo mi pište třeba do zpráv na Instagram. Já vám tady s tím vším rád pomůžu. No ale myslím, že teďko už jsem toho nakecal docela dost, takže snad je vám to všechno jasný. Určitě pokud se vám tohle video líbilo, lajkujte to, komentujte to, sdílejte to. Nezapomeňte hlavně odebírat tenhle kanál Svaly doma, protože jedině tak budete prostě dobrý. To ví už i vaše nákupní taška. To je zase blbost. Mějte se krásně, děcka, uvidíme se zase příští neděli večer a... Čepéro! Každopádně, někdo mi teďko někam do komentářů nebo kam psal, že by se měl víc držet hubu a víc makat, že jsem docela jakoby trapnej, ale stoupen nemyslím, já myslím, že by to mohlo být ještě horší. Přijde prase ke zdi a povídá zásuvce. Vylez z babilče! Kolik je těch cviků? 3. Kolik? 3. Tak si ji vytři. No, to už bylo trochu horší, uznávám. To jsem prostě ano, lepší to nebude, takže tě péro!